Doleva, to je těch 101, to je u Ostřanský, víš, kde to je, to je ten... Ještě mi to píše 101. To je podle mě blbě. Podle mě to, nepodle mě to píše 101. Když tak se doptejte ještě u Paráka, kde to je přesně, a slyšíte, je to kolem Jurgenský záruby nahoru. A o co jde teda? Podle mě to je ten, co vykrájal těch 40 roků těch chlapy. Jo, jak jsme se o tom bavili. A podle mě to je on. Vážuji tu zemenicu? To je musel stávat zítra, bo. Tak podle mě to je on, že no, najdem někde v lese. Dobrá, takže Zárubový a Ostřan. Já si myslím, ale ještě to, počkej, já zavolám teda, to bude úplně nejlepší, že zavolám tady operákovi. Čau, on to má, jasenka. Poslouchej, jsme na Jasence s Jablunkou, ano. A pojedeme nahoru. Mohl bys mě prosím tě upřesnit přesně, kde to je, jestli je to u Jirky Zárubového tam na vrchu až na Rušné? Jo, jo, dobře. Takže my pustíme Jablunku a jedeme taky. Máš je asi 13 nebo 14 a... To doma jde ještě jedno auto. A... Jo, my jsme počkali ještě, takže to nepojedem potom za náma osobákama. OK, dobré, takže... Fajn. U nějaké hospody, jo? Dobře. To je jediná na Dušné, tam před Dušnou bude. Jo? Dobré. Jo. Pokaží, takže Jeep čeká někde na hlavní cestě. Jo. Jeep čeká na hlavní cestě, já si myslím, že je to přesně, jak jsem říkal, on říkal u hospody. Jediná hospoda je na Dušné, tak to bude před hospodou doprava. My než tam vydýcháme, bude to chvilku trvat. No, nevím, právě, asi ne. Jo, já ti 2-3 lidi hodím sem, jo. Nechtěli babi, ale. Nechtěli babi. Jo, tak jo, vidíte. Jo, jeď.
Ano, viděli jsme ho křížovat. No, to je bezpečný. Já už jsem zase rád. Já už jsem ho viděl, jak jsem měl budu. Thank you.